Krásný večer, přátelé, vítáme vás u prvního vlastně poprázdninového královského podcastu s číslovkou 12. A dnešním hostem je moderátor, bavič, částečně rozhodně jsem se dočetl i na tvých webových stránkách, svým způsobem vynikající sportovec a hlavně absolutně nadprůměrný exkluzivní rétor Vítek Martinec. Vítku, vítám tě tady. Dobrý večer, děkuji. Tak takhle mě ještě nikdo nikdy neuvedl a teda jako bylo to jako špičkový. Co jsi to říkal, že jsem nadprůměrný sportovec? Mimo jiné a hlavně excelentní rétor, protože já jsem se dočetl na tvém webu, v tvém profilu, že jsi už od velmi mladých let se hnedka naučil jezdit na kole, chodit, běhat. Ty tvoje první roky života byly absolutně nezastavitelné, nebo ty jsi byl nezastavitelný. To je pravda, Honzo, já jsem začal mluvit už na půl roce vlastně. Ale teda neví se to přesně, protože maminka říkala, že zhruba 6. 7. měsíc to byl a to auto, to jsem řídil zhruba na 2 letech. No. Ale jako tak, děkuju za to. Ale určitě obligátní otázka, pamatuješ si teda, co bylo to první, co jsi řekl? Co jsem řekl, jako první slovo, co jsem řekl, to bych samozřejmě mohl říct, ale vzhledem k tomu, že jsi mi říkal, že tady jako vulgarizmy padat nemůžou, tak možná jako se to úplně nehodí. Ale jako, nebo takhle, ona to byla hned věta a můžu říct začátek, jo? Bylo to běž do. A to bylo, když mě táta vypnul televizi a nutil mě, abychom si šli hrát, tak no. A tak to je zase fajn, že už to teda byla první velká souvislá věta. Já jsem přemýšlel, protože když jsem se na dnešek připravoval, tak jsem se díval i na další tvé talk show a narazil jsem na jednu s Matějem Rupertem a zrovna na tu pasáž, kdy tam mluvil anglicky, francouzsky, italsky, maďarsky, tak jsem si říkal, jestli právě ty tvoje slova nebyly něco podobného, že vlastně jenom říkáš, má dobrou gestikulaci u toho a tak to vypadá, že mluvíš česky, ale vlastně ve skutečnosti česky. No, jako možná něco takového to vlastně jako bylo, i když jako mě k tomuhle, co jsem tam napsal, inspirovalo to, viděl jsi tvůj Fotr je Lotr, ten film, můj Fotr je Lotr. S Benem Stillerem, to neznáš, Robert De Niro, v tom hraje toho tatínka zlýho. Ne, no tak tam je taková legendární scéna, kde on právě tomu dítěti, kde nějak on nějak mu ujede před malým dítětem slovo magor. A první slovo toho dítěte je magor. Já ti musím říct, že totiž já jsem velký takový filmový analfabet, takže pravděpodobnost, že nějaký film, na který se mě zeptá, že jsem ho neviděl, je dost vysoká. Ale se, že na tom pracujeme a vlastně ještě než se za mě provdala, tak jsem musel projet Harryho Pottera, Pána prstenů a podobně, takže tímhletím všem jsem si prošel Game of Thrones, takže nějaký jakýž taký základy mám, no ale žádná velká sláva to není. Jak se jmenuje paní, prosím tě, jménem? Jmenuje se Martina, ale já ji říkám Leontínko, ale to by byl zase dlouhý příběh. To je v pohodě. Tak Martino nebo Leontínko, nebo jak vám to doma vlastně Honza říká, já vám chci jenom vzkázat velký dík za něj, protože takovýmhle lidem se musí pomáhat. To je všechno. No, ale dneska jsme tady hlavně, abychom vyspovídali tebe. Mimochodem, jak často se takhle objevíš na druhé straně té židle nebo obrazovky, vím o tobě, že ne moc rád, ale na té druhé straně, kdy se ptá někdo tebe? Úplně minimálně. Tak jako mě je 20, takže to, že si mě někdo pozve do nějakého rozhovoru, tak to se mi vlastně prakticky vůbec jako neděje teď. Což vlastně teď mi došlo, že je to dost paradoxní to, co jsem řekl, protože tenhle týden už jsem jeden rozhovor jako dával a dělali jsme na Instagramu takovou talk show s mojí kamarádkou, která si mě tam taky pozvala jako hosta. Takže tenhle týden jako mám 2 rozhovory, ale jako poslední rok žádnej, takže úplně minimálně, je to nezvyk. Mě ještě docela zaujalo, že říkal, že ti je 20, protože podle ČSFD ti je 23. Ježišmarja, Honzo, no tak jako tohle to tady nebudeme přece řešit 20, 23, když se komu potom, no tak
samozřejmě jako jsem ročník 1997, já se za to nestydím, ještě je to v pohodě, takže 23 mi je, no ale tohle si počnul bytečně. Ne, tak to je důležitý, jo, protože musím vědět, jestli se můžu spolehnout na můj tým rešeršistů. Vítku, ty... Jako fakt dobře připravený. To je takový hezký příklad, když ti někdo řekne, že se na tebe připravil, nebo když vidíš, že je dobře připravený a ví, kdy přesně se narodil. A ještě taky musím zmínit jednu věc, že jsi se hodně bránil a nebyl si rád za tento online formát. Jsi tady taková, teď nechci říct ve 23 nebo oficiálně 20 letech stará škola, ale nemáš rád tyto nové výdobytky technologické. Víš, co, to není úplně pravda. Já mám rád nové výdobytky a užívám si jich do určitý míry, aby to zase jako už toho nebylo moc. Takže koukám na YouTube, koukám na Netflix, poslouchám Spotify a je všechny tyhle ty jako nové věci, to mě se líbí. Ale jako třeba co se týče rozhovoru, tak jako já, i když jsem měl dělat třeba jako tenkrát, což zase už je 2 roky zpátky, jsem dělal pro nějakou kamarádku rozhovor do novin, tak jsem strašně chtěl, abychom jako se potkali aspoň na kafe a mohli jsme si o tom povídat z očí do očí, protože to je podle mě jako úplně nenahraditelný a myslím si, že lidi by se měli hodně scházet a povídat si z očí do očí. A taky, protože teďka během té koronavirové krize jako těchto live streamů bylo tak strašně moc, že já jsem se tak jako opravdu hrozně těšil, až už uvidím někoho normálně ve studiu, v rádiu, nebo uvidím někoho na jevišti v divadle. Víš, že si zase budou povídat jako za starých časů, tak jako možná proto, no. Takže je to takové... A ono ne, my už si budeme povídat jenom takhle a na divadlo se takhle budeme dívat a všechno se přestěhuje takhle do toho virtuálního světa. Děkujem, Honzo, jsi pozitivní. Vítku, prosím tě, ty jsi hlavně znám hradecké veřejnosti, možná i teda té mimo hradecké, určitě, 100%. Svojí talk show, jak tě napadlo, že začneš dělat v Hradci Králové talk show? A to ještě v tak mladém věku. A tak to jsem moc rád, že si to řekl, po tom, co si upřesnil můj věk, takže že si to vlastně tímhle odlehčil. Hele, to bylo takový vlastně jako úplně absolutně náhodný, protože já jsem dlouho hrál divadlo. Od 10 let vlastně já jsem hrál nejen hokej, ale pak jsem během toho začal hrát i divadlo. A během těch roků v divadle Jesličky, což je tady taková umělecká škola v Hradci, Tak jsem začal s kamarádem prostě dělat talk show. Jmenovalo se to talk show pod mikroskopem, moderovali jsme to ve dvou a vlastně jsme vůbec nevěděli, co od toho čekat. Bylo nám 18 tenkrát a tak tam jsem poprvé jako si vyzkoušel, co je to ta úplná improvizace a co je to dělat s někým rozhovor a tyhle ty všechny věci. A potom vlastně on, Petr, se dostal na Damu, ten můj kamarád. Já jsem se nikam nedostal. A tak jsem tady seděl, koukal z okna, myslel, co budu dělat dál. Tomuhle se nesměj, Honzo. Tohle je docela smutný příběh. No, takže jsem se nedostal na Damu a tak mě napadlo, že vlastně jako by se mi líbilo v tom pokračovat a chtěl jsem si to zkusit sám hrozně. Jo, protože já jsem fakt jako ze začátku, byť to tak možná teďka nevypadá, ale já jsem vůbec nemohl najít tu odvahu, jakože bych jako byl na tom jevišti sám s těma hostama. To mě fakt jako, to jsem říkal, co tam budu dělat. Já jsem vůbec nevěděl, jak nemáš ty zkušenosti, tak jsem se toho bál. A pak jsem to zkusil a vlastně jako našel jsem se v tom. Teď jako mě to fakt jako moc baví. A zase, jestli můj tým rešeršistů hledal správně, tak ta úplně první tvá talk show byla s Miroslavem Donutil, nebo aspoň ta první dochovaná, která je virtuálně zaznamenána, která má tu stopu digitální. Jo, to je dobrá stopa tvýho týmu rešeršistů. Moje první talk show, co jsem to začal dělat sám, tak byla, nebyla s Donutilem, ta byla vlastně ještě předtím s Alešem Cibulkou a s Michalem Jagelkou. Donutil byl druhý. Ale i tak, teda na to, že jsi ještě říkal, že nevíš teda, jak se na tom pódiu budeš cítit a asi teda nějaká nervozita, to jsi nevybral úplně nejjednodušší hosty. Jak tě napadlo hnedka začít s takovými jmény?
Já jsem ten rok předtím to dělal s tím kamarádem a nám se tam povedlo, postupně jsme začínali těma hradečákama a měli jsme tam Pavlu Tomicovou a měli jsme tam takový ty své vrstevníky a kamarády. No a pak se nám nakonec povedl takový majstrštyk, že jsme tam dostali Mirka Donutila, Ondřeje Vetchýho a Jakuba Koháka, ty tři naraz. A měli jsme je taky v tom Adalu. A to byla vlastně obrovská show a bylo to vyprodaný a obrovská zkušenost. Pro mě tenkrát jsem byl úplně poprvé s takovýma obrovskýma lidma jako na jednom pódiu a bylo to fakt krásný. A když to skončilo, tak jsem přemýšlel, kým jakoby to načnout, tu novou sérii. No a shodou okolností tenkrát jsem měl ještě to číslo na to pana Donutila v telefonu, tak jsem mu zkusil zavolat a on měl shodou okolností volno. Takže no hlavně takhle, já jsem ho tam měl předtím s těma dvěma a teď mě napadlo udělat rozhovor fakt jako jenom s ním. Říkal jsem si, to si zasloužím, nebo to si zasloužím. Bylo by hezký mít možnost udělat rozhovor s takovýmhle, jako s takovýmhle formátem, opravdu mít na něj hodinu a půl a moc se ho zeptat na to, co jako by mě zajímá, nebo na to, co se ještě nikdo neptal. No dobře, ale stejně ještě úplně ten začátek, jak jsi třeba vůbec dostal kontakty na ty lidi a bylo to něco úplně, že vlastně prvního novýho, jak bylo lehké nebo potažmo těžké do té show dostat. I když Hradec je krásné město, Salon republiky, takže asi nebyl vlastně, na to asi se dá leckdo ulovit. No tak, kdyby se tím dalo možná platit, že je Hradec krásné město a Salon republiky, tak by se na to dalo ulovit asi ještě daleko víc lidí. Ale já tenkrát vlastně ani nevím, jak ono to vzniklo. Tím, že to byla fakt, jako, ono to bylo hrozně vtipný. Že? Prostě mě bylo 18 nebo 19, takže v tomhle věku mě nikdo sem takovýhle známý přijet nechtěl. A tak jsme to tenkrát s tím Petrem udělali. Tak já jsem měl kontakt na pana Vetchýho a tak jako s tím jsem si volal zhruba rok, než prostě jsme našli nějaký společný termín. A teďka prostě jsem říkal, a on se mě furt ptal, a s kým tam budu? A já jsem říkal, ten tam musí být s někým, s kým se zná, aby prostě opravdu přijel a aby mu to tam bylo příjemný. No a tak samozřejmě já říkám, a z koho byste tam chtěla? On říkal, tak Jakuba Koháka, třeba s tím jsme kamarádi. Jo, a poslal mi číslo na Jakuba Koháka, já jsem volal Jakubu Kohákovi, že teda tam bude Ondřej Vetchý a že se na něj strašně těší a že to bude perfektní talk show a že jsem po druhý v životě na jevišti a ať přijede. No a Jakub Kolák byl hrozně vtipný a říkal, jako jestli si vůbec uvědomuji, jakou hvězdu si tam zvu a jako vtipkoval a říkal, že když teda Ondra, takže hrozně rád přijede. No a do toho ještě nějak jsem si dopisoval s panem Donutilem taky už rok a napsal jsem mu, že shodou okolností mám hrát si tyhle ty dva a že po nich by přijel teda jakoby on a on mi napsal, že proč až po nich, že by klidně přijel s nima, když tam teda budou jako tyhle ty dva a Ondru Vetchýho, že rád uvidí. No a tak se to nějak prostě jako sešlo a ve finále jako tam byli všichni tři a jako my jsme do posledních chvíle prostě s tím Petrem seděli v té šatně a říkali jsme, jestli nepřijedou, tak jsme prostě v hajzlu, protože tam sedí 440 lidí, na ně přišli a jako když přijeli a opravdu přišli do té šat, tak my jsme jako, to byla euforie jako obrovská, no. Tak nějak takhle, Honzo. To už jste se teda cítili, že máte vyhráno, když do té šatny přišli. No tak to už jsme byli rádi, že přijeli a vtipný je, že pan Vetchý tenkrát, jakmile vylez na jeviště, tak všichni, pan Donutil nám poděkoval za pozvání, Jakub nám poděkoval za pozvání a pan Vetchý si vzal ten mikrofon a řekl, víte, já si toho moc vážím, že mě tady Vítek celý rok jako jsem zval, ale vzhledem k tomu, že mi volal asi čtyřikrát týdně, tak pro mě už bylo výhodnější přijet, abych se ho zbavil, než abych to snášel. Nebo dva. No a jaké to bylo? Byl takový ten klasický příběh, že to bylo hrozný fiasko a jste byli nervózní, nebo ne? Prostě proběhlo to dobře, tak jak jste si představovali? Bylo to pro mě jako velkolepý. Sledovat tyhle ty tři lidi jako v akci na jednom místě v jeden čas a ještě mít v publiku prostě ty svoje kamarády a lidi, kteří na nás chodili celý rok. My jsme si to hrozně užili. Samozřejmě tam bylo spoustu chyb jako z naší strany moderátorských, protože jako tenkrát jsme byli ještě nevyzrálí a začátečníci, ale bylo to jako všichni jsme si to hrozně užili, právě protože tam byli oni tři, kteří to samozřejmě táhli a jako ty jako těm divákům dali absolutní krásnou dávku humoru, takže všichni odcházeli spokojení. Pro mě je to taková jako velká, hezká vzpomínka.
No, to si řekl super věc. Tím humorem, to si vždycky, nebo už s tím kamarádem jste chtěli, aby to bylo laděný do toho humoru? S tímhletím my jsme se pak už s Petrem trošičku rozcházeli, což rozcházet jsme se začali ve chvíli, kdy se dostal na tu školu, takže Bůh ví, jak by to bylo, kdyby se nedostal, třeba asi bychom už spolu jako dál ani nepokračovali, protože Petr to chtěl mít vždycky takový jako víc do besedy a víc takový jako rozhovor, jako povídavější, a já jsem byl vždycky ten, který jako si přál, aby to bylo opravdu zábavný pořád, aby se ty lidi přišli pobavit a aby měli tu jistotu, že jako toho humoru se jim dostane společně s tím rozhovorem samozřejmě, ale aby to nebyla jako nuda. No. Takže v tomhle my jsme se trošičku lišili. Tohle mi právě přijde jako hrozně odvážný, ale zároveň obdivuhodný, jakože to na tebe vytváří docela tlak. Ty se na každého toho hosta připravuješ, nebo to je skutečně celé improvizace? Protože žádný papír nemáš, jsem koukal, a samozřejmě to působí tak, že to tak nějak spatra dáváš. Nosil jsem papír ze začátku, samozřejmě tam jsem se bál úplně všeho, tam jsem se bál, jakože neřeknu otázku přesně tak, jak jsem ji vymyslel, bál jsem se, že ty otázky zapomenu, takže proto jsem ze začátku nosil papír, a tam samozřejmě vůbec jako nevíš, co máš dělat, takže jsi rád, že tam máš papír. No a pak jak postupně, jakoby, pak jsem zjistil, že třeba když moderuješ bez papíru, konkrétně tu talk show, takže jako najednou daleko to víc toho hosta vnímáš, je to daleko přirozenější, ty otázky tě napadají, jakoby ty nahodíš nějaký téma a ty otázky tě napadají potom podle toho, co on odpovídá, a je tam ten situační, je tam ta situační otázka, je tam ten situační humor, je tam ta improvizace, a to mě jako baví nejvíc, ale samozřejmě se jako připravuju. Snažím se hodně připravovat. Tak jako dobrá příprava je podle mě jako i na tu talk show je to základ. No a jak teda při té přípravě pracuješ s tou myšlenkou toho, že ty lidi, že se mají smát, že tam máš nějakým způsobem zapojit ten humor? No tak dost zásadně s tím počítám, protože samozřejmě je to zábavný pořad, takže se snažím ty témata tam vybírat takový, aby byly jakoby vtipný a aby se o nich dalo, abych mohl tomu hostovi nějakým způsobem přihrát a on o nich mohl začít jako glosovat nebo vtipkovat. Tohle se jako strašně těžce vysvětluje, ale já ti to uvedu jako na příkladu. Tak když jsem tam měl prostě Mirka Etzlera, tak ten mě napadl jako první. Tak o Mirkovi Etzlerovi, když jsem si dělal tu přípravu, tak jsem samozřejmě zjistil, že jako měl velmi těžký život v tom směru, že jeho maminka měla Alzheimera, myslím, nebo něco takového, a že umřela už v 60. A tatínek to měl, myslím, taky. A tak tohle je věc, o který prostě, ta je smutná, a o tý já vím stoprocentně, že o tý já se v mém zábavném pořadu bavit nechci. Jo? A pak prostě posloucháš rozhovor a uslyšíš takovou blbost, že prostě miluje mrkev v dětství a že je velký milovník mrkve. A to je přesně ta blbost, kterou by ten normální moderátor přelídal a řekl mi, no tak to je úplná blbost, jdem dál. A já řeknu, super, on miluje mrkev, rozumíš? Tak na to se ho zeptám. Na to se ho musím nějak tak jako nižně zeptat. A ve finále z toho bylo, že Mirek Etzler prostě 20 minut mluvil o mrkvi a o tom, jak už ho to štve, že prostě někde u Krause řekl, že má rád mrkev, a teď mu do divadla všichni posílají bedny mrkve a návody k tomu, jak to používat a tak. No. Takže doufám, že jsem ti to jako vysvětlil, jsem ti nějak jako polopaticky. Jo, jasně, jdeš prostě po nějakých minoritních tématech, které se vymykají těm klasickým otázkám. No, ale nejenom. Jo, v tomhle já mám rád třeba Karla Šípa, že není prostě, není jako vyloženě, to není jenom vtip za vtipem, že se ptá i na ty normální věci. Že se ptá prostě, Karel Šíp třeba geniální v tom, že se umí ptát, jak by se ptali ty diváci. Ptá se fakt tak, jako to, co by, on se zeptá na otázku, která přesně zajímá tu paní v první řadě, která tam sedí a kouká na to. A ptá se vlastně možná někdy dost jako povrchově, že to nejde do hloubky, ale tak je to talk show, jo, tam zas prostě na tohle třeba asi prostor úplně není. Takže, ale baví se s daberem, se baví o dabování úplně normálně, jako by se s ním bavil běžný člověk, ptá se na ty běžné věci, který už slyšel tisíckrát, ale prostě ptá se na to, protože ví, že to ty lidi zajímá. Teď mě napadly dvě věci. První, to jsem si u té tvé talk show všimnul, že
velmi často se stává, nebo aspoň já s tom mám takovej pocit, že ten host trošku převezme i tu tvoji roli a jede si tam kolikrát až takovej jako monolog, nebo během toho něco napadne, tak zase rozvine nějakou další myšlenku a že to jako i dost jako za tebe odvede v některých případech. To je, je to nějaký záměr, nebo to je třeba i tou atmosférou a tím, jak se tam cítí, že ten prostě ho sám spustí, nebo třeba i v rámci s ním se nějak na to připravuje, že tohle klidně může dělat a takhle se tam rozjet. Vůbec. My se, jako teď konkrétně třeba koho myslíš? Třeba to myslím toho Matěje Rukrta. Ty jazyky u něj. No, hele, nejenom ty jazyky. Mě třeba těch prvních, když tam přišel, tak prvních 10 minut, tak vlastně furt jako povídal. Jako... takový strašně naspídovaný, on jak tam hodinu seděl a čekal, tak jako bylo na něm vidět, že už je rád, že je na jevišti. Ale hele, vůbec já nic s těma hostama připraveného dopředu nemám, takže já nevím, co se bude dít a v tomhle tom já se snažím jako být flexibilní a je to zase jako jiný druh improvizace v tom, že já se snažím, aby vyniknul ten host, byť to jako není vždycky, byť to vždycky není jakoby tak. Spoustu lidí mě říká, že jsem třeba jako, že jim připomínám Krause, že jsem někdy takový jako útočnej a arrogantní. Už si nemyslím jako, že je pravda, ale je host, přesně, je host, který prostě je samostatný a absolutně jako je třeba Matěj Rupert, Vojta Bernacký, pan Donutil, to jsou prostě géniové humoru, takže ty si to sypou a jedou a ty lidi bavějí. A já jsem tam jenom ten, kdo to posouvá dál a ptá se potom jako na nějaký ty další témata. No a pak máš prostě hosty, který... Pak máš, já nevím, pak máš violinčelistu nebo máš houslistu, který prostě jako není zvyklý lidi bavit. A je to normální chlapík a hraje na housle, ale tady jako vlastně trošičku je v ouskej. A pak jsem tam od toho já, abych mu pomohl a třeba byl jako víc se snažil jako... víc se snažil, aby bylo veselo a jsem tam třeba něco jako vtipného prohodil, aby furt to zůstávalo jakoby nějakou talk show. A takže to je vždycky podle toho hosta, ale ve chvíli, kdy host jede a má tu slinu a je vtipnej, tak já ho nechávám. Ty lidi přišli na něj a já chci, jako když je vtipnej host, tak já tam vůbec nemusím být a tak je to jako podle mě správně. A máš třeba i nějaké zaručené, teď jako to bude znít hrozně primitivně, ale třeba, že často prostě, když člověk řekne prostý slovo někde, tak se lidi zasmějou, tak máš takhle něco třeba vytipovaného, když plásnu třeba 15 minut, se nic neděje, ty lidi se nesmějou, říkáš, ježišmarja, to musím to nějak trošku rozkopnout, tak jako už nějakou takhle berličku, čeho by se schytil. Ne, tak Honzo, nejdřív děkuju za recenzi. To, čeho nic neděje, to jsme opravdu jako, to jsme zlepšil náladu. Ale, ne, tak ale... když třeba mluví ten Matěj Rupert, tak jo. Ale u jiných hostů ne, já ti rozumím. No, každopádně ještě, že to má jenom půl hodiny tohle. Každopádně, prosím tě, když se 15 minut nic neděje a 15 minut není veselo, tak to už je chyba v tu chvíli moje, protože 15 minut je dost dlouhá doba. A když třeba někdo odpovídá, to je takový fakt jako, že někdo začne odpovídat jako další odpovědí a to už jako tam do té talk show moc nepasuje, takže pak je potřeba tam něco jako prohodit. Hele, já zprostý slova určitě ne, to se snažím tam vůbec jako vůbec tam nepoužívat, ale mě tam jako největším partnerem jsou ty diváci právě. Ty, který sedí přímo naproti mě a těch, kterých tam je prostě 60, 70, 80, 100, jak kdy. A to je můj největší parťák, takže když prostě já potřebuju, tak tam jsou ty diváci a to stačí jenom, aby se někdo nahlas zasmál a já můžu reagovat na to, že to zase jako takhle, takovýhle smích si tam nezasloužil, nebo víš, jako to zase, nebo takhle, tak to zase mu netleskujte, nemusíte tleskat při každý blbosti paní. Dát tam nějakou takovou, jenom nějak na ty diváky zareagovat, nebo občas se stane, že někdo i něco vykřikne a tak. Já jako strašně nerad, a to vlastně já neumím, jo, jako třeba Kraus stáhne to představení sám, nebo tu talk show a položí si to na sobě a prostě to funguje, tak tohle já teda vůbec jako neumím. Já vůbec jako ve chvíli, kdy zase jako to musím stavět moc na sobě a třeba minutu v kuse musím něco říkat vtipnýho, tak to mě nejde, no.
Takže jako spíš já se snažím, a o to je lepší, že když třeba není sranda, chvíli odpovídá dlouze, tak já jenom něco tak jako prohodím, ty vsuvky ty mě jdou, ty mě bavěj, takže jako mě neměli třeba rádi ve škole, protože samozřejmě já jsem vždycky na všechno měl odpovědět a rychlejc než ta daná pedagoška, že jo, takže tak. Je ale pravda, že... Dlouze, promiň, já jsem ukecanej takhle i v 9. Ne, ne, to je dobře, já jenom říkám, že ti dávám za pravdu, že aspoň tak, jak si pamatuju školu já, že to není moc stavěný na to, aby tam studenti dělali nějaký vsuvky, no to. Ne, netajte, prosím, dal ti někdo slovo, ptal se ti někdo na něco, tak seď, nebo dostaneš poznámku, tak. A klid. Mě už fakt neměli ty učitelky jako rády, no, protože já jsem je o přestávkách většinou jako napodoboval před tou tabulí, takže. To je další věc, kterou myslím se tak jako docela vymykáš, je právě přesně práce s tím publikem. A to já obdivuju, protože český publikum, ne že bych teda viděl nebo se účastnil nějak extrémního počtu zahraničních talk show, ale když je člověk někde na konferenci nebo prakticky kdekoliv, kde je nějaká větší skupina lidí, tak to český publikum mám pocit jako je velmi stydlivé. Jo? A to si myslím, že taky velmi dobře tobě daří, že přesně, že do toho vstupují, občas řeknou něco i vtipného. Myslíš si, nebo takhle, je to i tím třeba, že to publikum do určitý míry tam vlastně chodí stejné, nebo aspoň z nějaké části, tím pádem se tam jako cítí líp? Určitě, určitě. To je jako, to je hodně důležitá věc, to, co jsi řekl. Ty diváci, já mám fakt jako těch diváků, zaplať pán Bůh, už mám nějakou jako takovou základničku za ty tři. Tak, teď se nám Vítek odpojil. A už se nám zase připojil. Už se nám co? Už se nám zase připojil, super. Skončil jsi u toho, že máš už nějakou stálou základničku diváků. Nějakou stálou základničku, tak je strašně znát, když na tebe jdou lidi, kteří tě znají a znají tvůj humor a mají ho rádi, tak to je, já tam nejsem ten hlavní figurant, ale tak to je fakt jako cítit. Tam jako, hele, já už jsem moderoval i talk show v jiných městech a jezdil jsem po republice s různýma lidma a ono pak jako, když tě ty lidi neznají, do určitý míry to je nevýhoda a tak jako, to můžeš být sebevtipnější a jako ničemu se nezasměl, víš, je to takový jako, co ten mladý 20-letý ušák tam jako zkouší. Já prostě drží hubu a nechám mluvit toho prostě borce, na kterého jsme přišli. Ale divák, který mě nechá, který mě jako pustí do té hry, tak jako já se vlastně snažím jenom o to taky, jako jsem tam no, nějakou trapnou hlášku říct a vlastně jako by vylepšovat ještě tu atmosféru toho rozhovoru. Ale promiň, prosím tě, ptal jsi se na to, jestli mi pomáhá, když takhle se někdo něco řekne z toho publika? Ne, ne, to si právě říkal, že já jsem se jenom ptal, čím to je, že ty diváci jsou takový uvolněnější a že to není v českých poměrech zas tak, ale to myslím, že jsi mě odpověděl skvěle. Je to tím, že je to v hospodě, je to tím, že chodí jako pravidelně naštěstí a znají to a je to tím, že je to v hospodě, to tam dávám dvakrát. A předpokládám, že i poté, co vypnete nahrávací přístroj, tak se dál asi s hostem bavíte a i asi s částí lidí ještě ve více neformálnějším duchu, kde tam už pasy, pak ten humor jede takovým samospádem. Čověče, ne. Jako ta talk show už nikdy nějak nepokračuje. Ta talk show vždycky skončí na těch talk show nebo na těch záznamech na YouTube, kde když tam jsou ty celý, tak tam opravdu tím koncem to končí. Ale je pravda, že jako potom za náma chodí do té backstage a do té šatny a fotí se s náma nebo většinou s těma hostama samozřejmě a jako to je strašně pěkný si s těma lidma popovídat a oni ti podávají ti ruku a děkujou ti a tak to je takový, to je fakt jako hezký, že se s nima potkáváš už nejen přes ten Facebook, kde je zveš, ale že se vidíte napřímo a to je pak jako vždycky super. Většina z nich ještě zůstane a popíjí a někdy ti hosti zůstanou taky a Jirka Mádl tady zůstal třeba jako až do druhého dne, spal tady na náměstí, takže jako ty lidi prostě v hospodě s Mádlem, že jo, a on v 11 odjel prostě na diskotéku a to ti musím říct, nikdy nezapomenu na ten zážitek. S Jirkou Mádlem jinak my jsme jako fakt takový, docela bych řekl, kamarádi, už se známe jako
delší dobu a on tenkrát tam prostě jednu ráno na té diskotéce začali hrát ty snowboardiáci, že jo, ta písnička z těch snowboardiáků. Já jsem stál někde na baru, byl jsem úplně střízlivý, protože jsem se snažil ho jako hlídat nějak. A teďka prostě slyším, jak nějak jak ten speaker říká, dámy a pánové, dnes večer je tu s námi i muž, kterého by tu nikdo nečekal. Jirka Mádl ze snowboardáků, chytnete ho! A ten Jirka tam stál a chtěl skočit jako, víš, do lidí, jako skáčou ty zpěváci, prostě já nevím, jak se tomu říká, chtěl prostě, a teď úplně, on se normálně připravil a skočil. A nikdy nezapomenu na to, jak skočil do toho davu plných lidí a propad těma rukama na zem prostě a hodil tam největšího plavkáka ve středního Evropě, prostě ve střední Evropě, jaký jako kdy jako někdo hodil. A potom jsme ho tam zvedali z té země a... A byl teda v Hradci asi naposled. Prosím? A byl v Hradci tedy naposled. Ne, on tady má spoustu kamarádů, On tam byl vlastně tenkrát s Julianem Záhorovským, což je jeho velký kamarád s tím zpěvákem ze Superstar, takže ten je z Pardubic teda, ale on Hradec jako má rád. Takže naštěstí snad ne, i přesto, že měl monokl. Máš, Vítku, nějaký sen, ať už to je třeba nějakého hosta vysněného, nebo třeba nějaké místo, kde by si s talk show chtěl zkusit, nebo něco takového, kam bys prostě tu talk show chtěl dostat, že by to bylo pro tebe nějaký wow, tak to je přesně to, co jsem chtěl. Jo, já ti rozumím. Jako tohle je takový, na to se tě ptají všichni, a chtěl bys mít talk show v televizi a chtěl bys si moderovat Superstar a to mě teda přijde jako dost bizarní moderovat Superstar, ale nic proti Leošovi, ten to dělá skvěle, jo, ale to fakt jako mě nikdy nenapadlo, že jako chci moderovat Superstar. Ale to s tou talk show, jakoby, tak je to, já si to posouvám po stupínkách malejch, takže teď je to v hospodě, tak jako přeju si, bylo by fajn, kdyby časem se to dostalo do divadla, protože tam to má zase jako úplně jinou atmosféru a už ty lidi sedí jako normálně v řadách a zase jako je lepší akustika, takže na ty smíchy a na tyhle všechny věci by to bylo zase ještě jako hezčí, byl by lepší zvuk, lepší obraz, bylo by líp slyšet. Takže to jsou takový ty drobnůstky, kterýma já jako postupně se to talk show jako vylaďuje a těma já asi teďka jdu, takže nebudu ti říkat, že jako bych chtěl být jednou v televizi, nebo že bych chtěl to dělat v O2 aréně, ale to mě pobavilo, no, jak říkal, že má jediný koncert v životě. Už ho měl asi 6x, ale jediný koncert v životě 2, jediný koncert v životě 3, jediný koncert v životě 6. A já se teď hrozně navážím do Leoše, víc? To bych asi neměl takhle jako cucák mladý. Ne, to je úplně v pohodě, ono zase... Pravděpodobně se to k němu dostane jako asi stejná, jako že budeš dělat tu talk show v O2 aréně. Ne, tak to... Ne, já jsem se tě neptal kvůli tomu, abys jako říkal, že chceš být v televizi nebo tak, ale spíš právě jako mě to přesně zajímalo, jak to vlastně vnímáš a přesně jako kam to chceš posunout, protože jako mě tohle přijde úžasný, že prostě ve svém věku, když si vzpomenu, co já jsem dělal ve 20 nebo ve 20 letech, tak mi přijde jako super, že něco takovýhleho děláš a i jakože jako fanoušek nebo jako divák, který pár těch show viděl, tak že ti to jde, tak mě jenom zajímalo právě, jestli máš třeba nějaký takovýhle sen, kam bys to chtěl posunout, nebo třeba, i kdybys mi řekne, mě to vyhovuje takhle v rámci té komorní atmosféry v té hospodě, tak naprosto v pohodě. Ale OK, odnáším si tedy, že v divadle by to bylo fajn. V divadle by to bylo fajn, jinak Honzo, jsem dojatý, moc děkuju za znání lásky. Možná a ještě poslední věc, ty neděláš jenom talk show, ty ještě studuješ herectví, je to tak? Já jsem rád, že aspoň někde tvoji rešeršisti udělali chybu. A no, tady to je jediná věc, kterou jsem si zjistil sám, to si říkal na rozhovoru pro Hradecký rozhlas. Takže se FD to píšou, nebo kde to píšou tohle? Ne, říkal jsi to v rozhovoru pro Hradecký rozhlas. Nebo Český Aha, rozhlas. To už jsou 2 roky, no. To už jsou 2 roky. Já jsem tu školu, ale vlastně je to dobrá otázka. Já jsem tu školu přerušil po půl roce, protože jsem vlastně zjistil docela zajímavou věc. Já jak jsem od těch 10 hrál to divadlo a furt jsem chtěl být hrozně herec a hrát v nějakém divadle, tak jsem se hlásil na tomu, tam jsem se 3x nedostal. Poslední rok mě připravoval i ten zmiňovaný pan Vedchý už tady, takže
Takže jako to jsem si říkal, no, tak to už se tam musím dostat, když mě připravuje Ondřej Vetký, prostě Jirka Luňák, rozumíš, pojď sem, kam jdeš, kam to chceš. A pojď sem, kam to chceš, jsem zamířil na pražskou Vošku, což je taková jako soukromá pražská škola, kam on sám mě řekl, že by bylo fajn, abych prostě někam takhle jako na rok chodil a studoval to bytné na domu. A z té Vošky jsem to zkusil znova a znova jsem se nedostal. A hlavně jsem za ten půl rok, co jsem to studoval, objevil obrovskou věc, že já vlastně nechci hrát divadlo a nechci být klasický herec. A to jsem vlastně si nikdy nemyslel, že jako tohle si řeknu a bylo to strašně těžký si to přiznat. A ten směr tý talk show a ten směr toho jako nějakého moderování nebo tý improvizace prostě a hlavně jako to být sám za sebe, to mi je prostě, to mi je daleko bližší a to je prostě, já vlastně nevím, oni mě dali tenkrát na divadlo, protože jsem byl jako hrozně upovídaný a na těch oslavách, co se směješ, na těch oslavách, jsem viď, jo, jsem, já vím, že si teď říkáš přesně a věděli, proč ne, ne, já jsem se smál, že mě dali, že mě dali. No, dali mě na ten kroužek, no, no. Ale takže, ale jako ve skutečnosti to bylo proto, protože já jsem jako komediancem, ale byl jsem takový, že na těch oslavách jsem neustále vyprávěl nějaký historky, nebo prostě furt jsem si vymýšlel nějaký kraviny a nikoho jsem nepustil vlastně ke slovu, furt jsem musel něco kecat. A vlastně moderování je kecání, takže. A ještě tohle bych chtěl jako na závěr, jestli můžu jako dělat takový jako podcast. Můj děda mi jednou řekl, že já jsem vždycky, když jsem něco chtěl udělat, třeba uvařit si něco k jídlu, tak jsem vždycky milion keců a okecával jsem to hrozně a můj děda mi říkal, chlapče, hubou ještě nikdo nic nedokázal. Tak bych chtěl pozdravit mýho dědu a říct mu, že já jsem teda ještě nic hubou nedokázal, ale jako už mě živí. Tak to bych jenom nazval. On mě pak zbije, takže my to v rodině máme takhle. Takže neboj, já si to vyberu. Ale řekl jsem to, mám radost. Tak ještě máme asi 20 sekund, než sem přiběhne a zmlátí mě Honzo, tak na co by se chtěl zeptat? Takže ty se vyloženě živíš moderováním a... Teď už jo, tak já jsem ukončil tu školu a začal jsem dělat v Hradci zase ty talk show. A ještě jsem jako u toho v té Praze jako chvíli daboval, asi rok, dva. No a potom jsem jako už se výhradně vrátil sem, protože já to město prostě miluju a jsem moc rád, že děláš takovýhle podcast věnovaný králům a takovýhlemu královskému městu, protože to město si to fakt jako zaslouží. Hradec si zaslouží Weissera, rozumíš? A je to super, takže za to ti děkuju a jsem rád, že tohle město je tak skvělý, jak je a já jsem vlastně v té Praze fakt jako mě, víš, hodně lidí a všechny tyhle ty věci, prostě jsem tam nebyl spokojený, tak jsem se vrátil na plný úvazek v Hradci a začal jsem tady sbírat ty kšeftíky a postupně jako moderovat od dětských dnů až jako přes maturáky a tyhle ty věci a takže já jako vlastně, co se dá, tak prostě kde potřebuju ukecenýho blondiáka, tak tam já jdu. Tak to je super, takže ty jsi právě v Hradci Králové ta volba číslo jedna, jako je právě pro hodně lidí v Praze třeba ten Leoš Mareš, takže... Jak to myslíš, jak jsi na tohle to přišel, ty jsi dělal nějakou statistiku? No, teď jsem tady jenom v rychlosti si to dal, všechny ty argumenty dohromady, co jsi říkal, no, když se prostě začínal si u těch dětských dnů, teď moderuješ velké akce v Adalbertinu, v Aldisu, tak jsem si tak řekl, že tím pádem musíš být číslo jedna. Děkuju. To si nemyslím, ani já na to nehraju, ale není to sport, ale jako děkuju. Já jsem moc rád, že to jako můžu dělat a to je pro mě podstatný, že můžu dělat to, co mě jako baví. No. A až to teda ještě zakončíme úplně nejpozitivněji, řekni ještě divákům, posluchačům, kde... Budeme dražit nějakou kočičku bez domova nebo něco takového. Ne, to nebudem, ale kde právě tě můžou v těch nejbližších týdnech nebo měsících, nevím teďka, ani nestíhám sledovat všechny opatření, co můžeme a nemůžeme dělat, a tak kde by tě mohli diváci vidět nebo se přesvědčit o tvých moderátorských kvalitách? Kde by se mohli přesvědčit, jestli jsem ta jednička, jak si řekl, že ty jsi mě docela jako uvedl do pěkných jako problémů, že? Teďka to budu muset všude jako obhajovat, že jsem jednička. No, hele, úplně nejbližší, kde mě můžou vidět, tak můžou mě vidět na Slezském, protože tady bydlím, že jo, můžou mě vidět
tam v městské hromadné dopravě, byť tam už je to těžší s tou rouškou jako mě identifikovat, ale já si myslím, že mám tak atypickou hubu, že jako já jsem rozpoznatelný jako všude. A nejbližší akce, Honzo, tomuhle se nesměj, tohle nebylo hezký od tebe. Začalo to s tím věkem a teďka to byl škodolibej smích. No, končíme ale... tak, jak jsme začali, no. Jo, přesně končíme, jak jsme začali. Nejbližší talk show je teďka, dneska je čtvrtek, v úterý 30.9. zase v hospodě u stolu standardně. Budu tam mít tři skvělý hosty, budu tam mít Tomáše Měcháčka, herce komika, budu tam mít Filipa Švárce, zapomněl jsem, jak se jmenuje jménem. Filip Švárc, úžasný dabér, jeden z našich jako nejobsazovanějších. No a budu tam mít ženu, která mi doufám poradí, co se sebou, protože je to sex koučka a jmenuje se Gaia. Takže na všechny tři se moc těším. A pokud chcete přijít, nebo ty chceš, Honzo, přijít, tak vás všechny moc zvu. Jinak jako vždycky ty aktuální informace se dají najít na mých facebookových stránkách Talkshow Vítka Martince nebo instagramových případně. Tak tohle komerční okýnko končí a slovo dostává zase Honza Weiser ve svém obýváku. Super, no Vítku, já ti moc děkuju. Byla to fajn, nakonec dokonce 40 minutovka. Přeju ti, ať se ti daří tady naplňovat i ty představy o tom, že jsi ta hradecká jednička. A těším se, že se konečně uvidíme i naživo na některé tvé show, nebo třeba při moderování nějakého dětského dnu, nebo čehokoliv, co budeš dělat. Určitě, já jsem moc rád, že jsem tě mohl poznat, Honzo, jsi fajn chlapík. Děkuju, že děláš to, co děláš. Ještě jednou pozdravuj doma ženu. A jsem rád, že vás poznám oba dva naživo. A držím palce královskému podcastu, protože Hradec je co? Královské město. Výborně. Měj se krásně. Měj se taky hezky, Vítku. A vám všem děkujeme za poslech nebo podívanou a těšíme se zase dalšího dílu na viděnou, na slyšenou. Mějte se hezky, ahoj, Vítku, ať se daří. Tobě taky, Honzo, mějte se krásně.